Tak, konečně jsem je tam došťouchal, oba dva. Neobešlo se to bez rán a násilí a všeho, to vás z těchto nechutností radši ušetřím. Teď konečně vrátím, já jsem tady musel odebrat všechny tyto věci. Řekni mi, že jsem ztratil tu druhou. Neříkej mi, že jsem přišel o tu... Dobrý, tady je. Mě už u toho začínají pomalu té nervy, protože já jsem to dělal na kreativu a tam je to samozřejmě nejcízí, můžete si všude vítat. Villagery si tam nemusíte ani donášet, jenom si je v pohodě spawnete, jo, prostě pohodička, klídek. A tady je to hotový peklo na zemi, jo. Toto by byla první část. Ta horší bych řekl, teď už by nás nic tak špatného potkat nemělo. Tady bych ještě ten blok nedával, protože až budu mít dostatek malých, tak tady budu tento a tamto blok budu odkopávat, tudíž jsem sklonený potřeba dávat. Teď to sami udělám tady. Takto. Výborně. Teď se budu trochu běhat pro vodu, protože ji potřebuju. Chápeš, já jsem autobus, mě nemůžeš porazit. No, to je úplně jedno, že mě kantruje prostě, tohle je autobus. Tamhle toho zmetka, který se rozhodl jako imigrovat, tak toho jsem tam zavřel. Nedemokraticky. Bych tady měl udělat nějaký přístup. Jaký je lepší přístup, než je to tok. Hop. Toto je zase stavba, tyhle. No. Takže toto provedu. Teď tady budu potřebovat. Tady tyhle dva bloky dám taky rovnou skleněný. Teď. Tu budu dám ještě. Sem. Zajdu ještě pro další body. Bude jich potřeba ještě tři, tuším. Tak. Teď tebe. No to je cesta, hoši. To jsem to vymyslel. Zase vydám sem. A dám ji potom. Tohle použiju. Potom budu ještě přesouvat jednoho vesničana. Ano, to vám říkám takhle dopředu, takže to bude ještě sranda. Ten díl už musí být tak zatraceně dlouhej. Takhle. A teď. Tohleto zacpu sklem. Aha. Cipa. No do pytle. Zatím si uděláme východ nahoru. To potom samozřejmě zacpu. Toto bude potřeba. A tady si takhle prozatím dám tento blok. Takhle to chci. Teď sem dám ještě jednu vodu. Budeme se blížit tady v této části breederu ke konci. Taky byla čase, protože za chvíli bych mohl chodit do 16. patra. Tak. A tuhle tu vodu dám takhle sem. To by ta voda ale dělat neměla. Jak to, že to dělá? Ta voda by měla plavat až sem. Co to s tou vodou je zase? Sakra. No, děláme to jináč, protože vodní proudy mě neposlouchají. Tak, tyhle bloky tady nechám, já vím, že by stačily dva, ale to je moc cool. Teď tohle zakryju, tohle provedu, tohle vykopu, zaběhnu si ještě pro jednu vodu. To je, to vidíte, jaký já jsem prostě tady přes tyhle Minecraft důležitější věci technik. Já umím docela pěkně třeba stavět, jo, nebo stavět, no. A potom přijde takováhle situace, kdy prostě musím udělat něco konstruktivního. Myslím, že by to mělo chybět tady. Tak, tento blok vykopu. No to je úplně krása, takhle jsem to přesně chtěl.
Tak, teď to tam zajdu schovat. Celý zakryju. Už mi tady za chvíli začne docházet bloky v tom patře. Takhle. Já nebudu mít dřevo, že ne? Teď mi to došlo. To je jedno, to se zpracuje, dneska vám říkám, že tohle to dokončíme. Hop. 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 Hop, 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 hop. Tak to by bylo. V podstatě celý. Proč ta voda vytekla? Může mi to někdo rozumně vysvětlit? Proč ta voda doplňuje? Do prdele, vole. Nevadí. Voda nám bude týc. Aspoň ti vesničani nebudou padat jakože. Do tvrdýho budou padat do vody. Tady to takhle lehce uspu. Hop, hop, hop. Hop. Hop, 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 hop. Takhle dva. Semka to dám. Když si tady jezdí na kolovrátku za trest. Tak a ještě takhle. Hop, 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 hop. Hop, hop. Hop. No možná to pak zmenším. Tady no, to tady není důležitý. Tuhle část máme. Jsem s ním docela spokojen. A teď přijde druhá část, kterou musíme vytvořit. Toto celý rozeberu, protože by nás to tady akorát mátlo a překáželo by to. Nahoru si přístup, když tak už udělám potom jiný. Budu ho tam určitě ještě potřebovat. Připravený skoro na všecko. Tak. Výborně. Teď. Tohle tady být nemůže. To říkám rovnou. Tady. Pod tímhle. Přesně těch 6 bloků, to je vyměřený. Vytvoříte jak takovou druhou plošinku. Ten, kdo to dělá, podle mě musí být Pythagor. Která bude 2, 3, 4. Takhle dlouhá. Tohle tady nebude. Tohle zkrátím. Už mě to dlabe. Tak. Toto vykopu. Která bude dlouhá ty 4 bloky. A jsem to plánoval, že to bude na zemi, že jo? Jo, nevadí. Tak ještě musím to vykopat do země. To možná trochu střihnu, já to pak prostříhám, aby to nebylo tak dlouhý, nebojte se. 3. Raz. 2. Nemám lopatku, že jo? No jasný, mám lopatku. Tak, lopatka na to. Lopatka se chce prokopat až do Austrálie. Tak. Teď tohle, raz, dva, tři. Toto je čtvrtý blok. A tenhle ten penis. Výborně. Teď to tady zaházím na to normální bloky. Teď doufám, mám bloky. Dobrý, mám. Tak, takhle. No, víte, jak je to krásný. Tady tohle, jo. Teď si vezmu 4 housleby. Wow, bloky. Udělám tuto blbost. Tady to prozatím odkopu. Dáte raz, dva. Na to dáte další half block. A do tohoto místa musíme dostat dalšího vesničana. Nevím, který to bude. Asi postavím zase koleje. Jednou sem prostě dopravím. Až semka, tady ho vykopnu. Takhle. Jo, to by mohlo fungovat. Tak. Třeba tebe. Hop, na koleje. Šup. Jedem. Takhle jsem ještě uchal asi 3000 bloků, ano. Nebo spíš 4. Tak. Teď tady. Tohle pryč. Co, půjdeš už sem dát? Já, jo, jo, jo. Výborně. Aha, ještě ty kole bych tam mohl. Pohoda. Máme všecko. Teď. Když už máme tuto důležitou věc splněnou, natěžím si, kolik jich budu potřebovat.
Tam nemám žádný dřevo. No nevadí. Trochu natěžím dřeva. Tak, výborně, teď mám čtyři dveře. Jenom je sem umístím raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. A množička by měla být hotová. Doufám. Támhle ti dva nahoře začnou dělat frýdíčka. Začnou vytvářet malý, já vám vysvětlím, jak to funguje. Začnou vytvářet malý vesničany. A to je ten princip. Oni vytvoří malý vesničany. Tady ještě tyto tři bloky musí být jakoby průchozí. Vidíš, já sem dám takhle jakoby sklo. A zničím ten přístupový můstek, protože to není úplně dobrý nápad, aby to tady takhle bylo neosvětlené. Tak. Toto pryč. Tak. A teď by to mělo fungovat. Budeme se na to všichni modlit. A to je tam srdíčka. No, každopádně, toto je princip nožičky vesničanů. Já doufám, že se mi to povede, že to bude fungovat. A že v příštím díle vám ukážu, jak mi tady pobíhá hromada vesničanů. Pokud se to nepovede, tak budu velmi smutný a budu hledat nějakou další cestu, jak je rozmnožit. Ale věřím tomu, že by to snad mohlo fungovat, protože nevidím důvod, proč by nemělo. Já doufám, že jsem nikde v mezi výrobě to nepokazil, což se klidně mohlo stát, jako těch failů jsem tady měl hodně. Tak. To taky pryč. Pro jistotu to mám ještě dva náhradní vesničany, kdyby se něco pokazilo. Já bych je možná měl odvést pryč, aby mi to tady nepodělali. Tak co vy dva? Já bych ještě rád aspoň viděl ty srdíčka. No. Tak, já vám děkuji, že jste se podívali na tenhle díl. Tady už asi dneska nic nemyslíme. Tady ten princip asi chápete všichni. Prostě malý spawnou proběhnou tady pod těmahle blokama, až je potom zničím, že jo, tenhle a tenhle. Tak tam proběhnou. Doběhnou tady na tenhle blok, vyrostou, vyplavou vodou nahoru, tady je to vyplaví dolů a spadnou tamhle do vody. A tam už si je můžu zpracovat já. Děkuji vám, že jste podívali na tohle video. Doufám, že se vám líbilo, já doufám, že mi autobus se tady... No, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak zanechte dole pod videem like, komentář, je mi jasné, že bylo trochu hodně failózní na to, aby bylo nazváno dobrým videem, ale věřím tomu, že někomu se to třeba mohlo líbit, jak jsem to tady pokazil. A že mi dáte najevo, že se vám třeba i líbí, když dělám něco, co není úplně pixelmonský. Sice jsem tady vyvinul dost věcí. Dost toho jsem taky udělal jako no, tři pokémony jsem vyvinul. Ukázal jsem, jak se mi tam breedujou ditové. Příště z nich už si vezmeme vajíčko a zkusíme, co se nám z něj vyvíhne, protože tu se může stát úplně, ale úplně cokoliv. Takže tak. Tamhle ti dobře srdíčka nedělej. Dále vám také děkuji za 600 odběratelů. Věřím, že už jsme jich dosáhli. Možná musí být den. Ještě zkusím se vyspat. A doufám, že budete nebo doufáme, že takhle poroste i dále. Když máme 600 odběratelů, což je moc a moc. Pro nás. Pro vás určitě taky. No tak. Proč? Proč to nefunguje? No, kdybyste někdo věděli, proč to nefunguje, tak mi můžete napsat, co tam tohle mám opravit na tomhle stroji. A já vám děkuji za zhlédnutí a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj!